Zdravíčko dámy a pánové a vítejte u pravděpodobně předposlední epizody z The Search. Tahle epizoda bude úplně nelidsky nastříhána, protože procházíme dvě lokace, z nichž ta druhá je skurveně skurvený bludiště a já jsem tam tolikrát skapal a tolikrát jsem špatně odbočil a tolikrát jsem tam motal. No ty krávo, to byl porod, to byl normálně porod. Že si užijte moje utrpení. Že to byl čurák, no. Teď toho zmlátím jak hovno. Tak. Ečko! Tak seš dementní. No, konečně. Už mám dostat jenom pět těch léčivých hovadin, ne? To je fakt krásný. To je úplně líbovka, to je s nima fajtit v tomhle tom prostoru. To je jakože 10 z 10, no. Dobrý. Zpátky moje ty, hlavně. Poslechneme si ten audiolog. Opening up my shirt, there were cuts and bruises everywhere. I can hardly move or breathe now. I don't know how I'm gonna make it. Left eye is blind again. What did that bitch do to me? I was fine. I was totally fine, and then all of a sudden, oh, the agony. I'm broken. What's happening to me? Takže holka mírně mutuje, no. A nějaká další holka ji to způsobila. Moc pěkný. By the way, co znamená slovíčko OPS? Já asi vím, co to je, ale nevím určitě. Androsku rozsedláčku, to znamená OPS. OPS, cecky. Kaj to jsme? To je nějak moc možností, to se mi nelíbí. Jestli poslechneme zprávu. The board has been pushing us for months at a rate that's frankly not safe. But we've been cutting so many corners to push everything through, and now nothing. We can't even get a response to even the most basic questions. And what the hell's going on in there? And many of the supervisors are pissed, and I mean seriously so. Now the board needs to get their fingers out of their butts and get back on track, otherwise we're gonna have a disaster or a mutiny. Takže místní obyvatelstvo má problémy, no prostě něco děje. A ty lidi jako já nevědí, kurva co? Ježiši. Authorization acknowledged. Zase vole bludíš tak? Tady bude? Poši kurva, co to je? Co tohle pro boha je? To zase nějaký bludiště tady na mě zkoušiju. Děkuji za permit. Já jsem byl. To je pár na začátku. Jsme opět na začátku tady. Čestil jsme, jo. To jsi mě pozdravil až teď, když ještě tady tak hodinu už. Každopádně čus. Děkuji. Rusty Metal Scrap, děkuji ještě jednou. Teď musíme asi turma, no. Paráda. Že nějakou náhodou jsem myslím, dostal druid. A tam je další. Oh shit, fagot. Dobrý den, pane. Jak se dneska máte? Au, to docela bolelo. A tohle bolelo ještě víc. Tak nic. Nějakou náhodou se objevil on byl kilometr na teďka se objevil za mýma zádama, takže mi dal stiger jak svině. Dobrý. Řešně. Dík.
Paráda. Otravní idioti, tady tohle jsou největší otravní idioti, co znám. Tak. This was to be my legacy. My name would have been etched in the history books for all time. Though now I fear I will have a less than salubrious entry. If I could pinpoint a moment that I could take it back, make a change. I still can't see it. My own hubris was my undoing. Presenting myself to the world as I wanted to be seen. No mistakes, that sort of thing won't happen under my command. Even at my age. Vanity. Trying to overcome the shortcomings of resolve with a quick fix patch. It's ridiculous in hindsight, but we didn't see it. How could we not see it? We failed everybody. That is my legacy. Posrali jste to, no? Brad říká, že chtěl být zapsaný v historii. Co to je? Jaký časák? Iro co? Ne, to není ono. Trailer New Tale. Takže nějaký trailer na nový příběh. Comics Collection. Můžete nějak přečíst nebo tak něco? Ne? Tak nic. Ok, a proč jsme se dostávali vůbec? Co bylo účelem tady téhle výpravičky? Oh, čtyřkovej. To je hodně pecka. Tak jo, a můžu senka třeba už jít, nebo? Nebo kam bych měl se dostat? Tady to furt nejde nikam. Tady dole jsou skurvenci na mě nachystaní. Do prdele. Musíme po jednom, kluci, jinak to nedáme. Tak pojď na hlavičku. Pojď sem, idiote. Pojď. Minus. Pěkný. Musíme nahnat po jednom, jinak to nezvládneme, protože jich je tam šíleně moc. Tady jsou dva kokoti. Tak. Ne. Dobrý. Tak. To by bylo. A teď doufám, že se dostaneme někam. Kde budu těch svých 50-60k moc využít. Kurva. Tak tam neprojdu, prej. Ještě musím seřezat tady tyhle ty idioty. Ty nás pustili někam snad. Wow. Můžeš mě už? Dobrý. On ti prostě konstantně přerušil každý ten tvůj útok. Co fakt čuráci. Ne, jsem se tady sekl. Já tady nechci skapat, protože jsem se fakt dostal daleko. Dobrý. Ráda. Tam byl ještě jeden na toho seru, senka taky asi nemůžu, hádám.
O? Lulu, sem kam můžu? Tady jsou proboha zas kde? Jasný čmoude, měj se krásně, dobrou noc a čau a zítra to rozjedeme. Na plný pecky. Server room. Hezky. Failsafe protocol active. Log. Mark 0 hours, 3 minutes, 12 seconds. Boardroom neurovote system successfully paused. Quorum issue utopia votes recorded. Board members Bonham, Green, Fox, Vanderbilt, Navabi, Ito, and Freeman. Quorum issue utopia vote pending. Board member Hayes. Emergency medical assistance requested. Exponential cascade continuing throughout all Creo systems. Damage report unknown. Personnel related collateral effects likely for most operational neural implants. Aha, takže tohle bylo nějaké hlášení o tom, co se tady teďka zhruba děje, v jakém stavu je loď. Kdo hlasoval pro program Utopia. A ten Fox a ještě ten jeden debil, který ještě jsme měli předat my, něco, co zachrání to lidstvo. Co tam taky napsali? Girl's gotta do what a girl's gotta do. I know people are depending on me. No longer the sponge. Now, the shark. Rawr! I'm not gonna let you down, Dad. I'll see this through. It won't be like the others, I promise. You're all I got now. And I'm not letting you go anywhere. Best paid job for non-skilled labor on the continent. If it's non-skilled they want, it's non-skilled they'll get. Love you, Dad. Let's talk soon. Mallory. Já jsem se řekl, že to je ta holka, o které nám vlastně říkal ten Černoch, ten Norris v tom fashion roomu, že uhledá. To není ona, tohle je nějaká Mallory. A taktéž se dala tady k těmhle těm vozovkách strážcům, jako jsou já. A doufala, že bude pomáhat. Nicméně, někdo z něho vytřel podlahu. Okej, tady je něco na overcharge. Tam pravděpodobně, já fakt nevím, co by to mohlo udělat, ty vole. Ale já mám 65k souls, chápete to. Nechce se mě zpátky a nevím, co mě tady ještě čeká. Nicméně, risk je zisk, ne? Access guaranteed. Už asi vím, co mi to otevřelo. Okay, zajímavý. Tam mě pravděpodobně otevřelo tu... Vrťte se do vašich vyznačených oblastí. Mám takový pocit, že to mi otevřelo to, ten hlavní vchod tam. Nechci kecat, ale... Celkem by to dávalo smysl. Let me check this. Ty krávo. Following surge threw me out of the system. It's all right. I'm here. I didn't think I'd be able to bring him back. But he proved to be remarkably durable. Unlike the others. What's that? Now then, Mr. Green, I'm right here. Let's see what we can do for you. No. Just, I'm here now. It's okay. Everything's all right. System. Defibrillator online. Resuscitate.
after everything I did. I saved you. I saved you. Za všechno může Sally. Sally přinutila všechny, Greena, Foxa, k tomu, aby spustili ten program Utopia. A nebo se naopak snažila tady tyhle příměr k tomu, aby hlasovali proti. To je otázka, čete. Těžko říct, jestli se ta Sally snažila, aby se vlastně rozhodli proti nebo pro, a vzhledem k tomu, že vlastně byla nasraná, tak je dost možný, že je jakoby s náma a snažila se k tomu v tom Utopia programu jakoby přemluvit k tomu, aby hlasovali proti. To je otázka. Nicméně, co my tady teďka budeme dělat? Co my tady teďka budeme dělat? Já budem muset zrušit přímo. Přímo asi tu Utopiu, co? To co se stvořilo. Že senka stále nemůžeme. Tady jsme byli. Tam ještě ten jeden čůrák. Pojď sem. Děkuji. Pojď sem, debile. What the fuck? Je tam nějaký sekle asi. Do piči. A už jdeš do mě, jo? Blbečku jeden. Ježiši. Neříkej dvakrát, že? Dobrý. To by šlo. Nice, máme 70k už, čete. Ta náhulé kráva. Už se nemáme čím léčit. To není moc příjemný. Já jsem debil, že jsem to použil. Počkej si. Nice, máme ho. Paráda. Tak teďka už je to 70. Tady to tak šíleně farmí. Okej, co je tu? Pustíme sem? Já mě pustil všude vlastně, když jsem si to hacknul. Hezky. Já jsem byl už, já jsem nepotřebuju. Kurva, sem už nechci. Jebat. Tak už jsem je mlátil. Senka jsem se potřeboval dostat. What I wanted. I wanted you to be proud of me. I made so many mistakes. The biggest one was not fighting for you. There's no way out. I don't want them to get me. I know they're there. I can hear them. They were never who they pretended to be. And I helped them create that lie. Don't let Jewel know. Please don't tell her. Don't tell her. Don't tell her it ended like this.
I love you both. Please know that. Always loved you, Rihanna. No one compared. I don't want to think that that's the last time I'll hear your name. After a lifetime of speaking on camera, I'm suddenly lost for words. I'm sorry. I'm sorry, Rihanna. I could have been a better husband. A better father. I wanted to make it right. Prove I could make a difference. Well, I made a difference. It's not the one I'm proud of. And that's what I wanted. I wanted you to be proud of me. I made so many mistakes. Ale to už mluvím od začátku, já jsem debil. No každopádně, co on tady říkal, jediný co chci, abyste na mě byli hrdí, za to co udělám. Ale tady není řešení, že jo? Tady není řešení. Udělali jste lež a já jsem toho byl součástí, pomáhal jsem vám. A omlouvá se svojí manželce Rien. A že prostě nebyl dobrý manžel, že nebyl dobrý otec, že měl děcko. No a tak to tady zapíchl, no. Tady k Don, jak se jmenuje, Don Hackett? Hackett? He? Don Hackett, jo, říkám to dobře. Don Hackett, hlavně tady ta postava, nějaký hlavní prostě propagátor toho Creo. A i on říká, že všechno je lež. Tak jo. Pěkný green screen. Pneumatic calibrator. Je pěkný. Já vám ještě nepřišel na to, jaký to má využití. Tak jo. Už musíme být někde úplně u koncu. U koncu tady téhleté šílenosti. Kam se potřebuji dostat teď? Toť otázka. To jsou furt ti blbečci. Já nechci umřít nikde, protože já vím, že už jsou kousek od nějakého bossu, nebo prostě už od zárného konce tady té hry. Jenom já furt nevím, kam bych se měl dostat. Nice. Teďka tady tohoto debila. Hoho. Ten dostal moc. A ještě nám ty vole dal to damage. Tak. Teďka bych potřeboval to nějak udělat dobře. Robote, spolehám na tebe, že nažiješ jenom jednoho. Tak. Dovol, co mu dáme do sraček, pojď. Ty vole. Konečně. Potravný toto. Teďka poslední debil, svete, prosím tě, jestli tohle posereš, tak už jsi totálně zatracený. Nemá nějaký slabý místečko? Ne, nemá. Kámo, co to je? No, Ečko. Dobrý.
No nesmrtelný normálně ten týpek. Konečně jsme tady, praise the fucking sun. To si asi nemůžu vzít. Opravili jsme, vole, celou zasranou sektu hinduistů. Kostnu si do rohlíku za to. Okej. Tak jo. Další lokace. To je krása, co? Co to kurva? Launchpad, ty krávo. I've received notification that you will be on the way shortly to deliver the package at the designated rendezvous. I will be waiting. Don't be late. Bude čekat na dodávku datových paket? A new frontier here. Project Resolve and Creo will change everything. We're looking at a new dawn for men. Attention all personnel. T-minus 9 hold is now in effect. Awaiting status. Kurva, to jsme, pro boha. Vypadá jako solidní party. Tam jdem, jdem tam. Dělej, zmáčni to, ty debile. Nech se přemlouvat, nice. Já nevím, co je s tou webkou, ty vole. Wake up, ty debile. Já myslím, že to je ono. Že to je normálně ono. To je to, na co jsme tak dlouho čekali. Někde nějaký místo, kde bych si doplnil flašky? Asi ne. Tak tohle je výtvor pana Gutenberga, očividně. Fakt nic není. To je zajímavý. My běžíme úplně šíleně. Už jsem si myslel, boys. Teď to tam, nebo počkej, že řekneme tohle zase. Takže asi, já jsem si teda nevycraftil žádný lepší armor, protože jsem to všechno dal do upgrade do toho starého, nevím, jestli to bylo rozumný. Určitě ne. Protože jsem to vymyslel já, takže to nebylo rozumný. To asi můžeme upgradenout. To už nemůžem. Jo, škoda, že tohle ještě nemám, to je byla fakt brutální bomby. Tak jo, tady jsem hotov. Teďka dáme levry. Pecka. Implanty můžeme další, wow. Bože, já nevím jaký, absolutně. To nám zvýší. Možná skrepo, ještě jako, že to asi hovnu, když máme, když jsme skoro na koncu. Takže asi životy zase. Tady, co dáme tady? To dá přidá damage. Crash damage, slash damage. Elemental damage, to asi nepotřebujeme. Tudu. Stamina konzumik o minus 25%, o třetinu míň, to je dobrý.
si dám tohle, no, nedám. Dáme si to. Aha, tak mi nedám. Tohle si dám. Ještě sežeru ty consumption pičoviny. Kurva, já to netrefím do prdele. Ještě o jedno. Ha. Teď máme mít docela náhul těch expů možná. Doufám, 50. 63, to se dá. 2. Level 63 máme, to se dá, si myslím. Nemůžeme ještě nějaký další teďka, až na 75 je implant. Jak už s náma radši nemluví, protože ví, protože oni víme tolik prasáre teďka o té bábě. I'm not going to be able to make it. Yes, I see the irony. I'm the one who said don't be late. It's just too dangerous. I'm going straight to the terminal. It's all falling apart down here. Hurry. I'll see you there shortly. Okay. Tak se těším, no. Take care. Tak se těším, teta. Ok, jak my se tam dostaneme? Aha, tak senka se ještě nedostaneme, očividně. A já se tak těšil. Co to je? Vypadá dobře. Vypadá fakt hodně dobře. Je něco strašně divného. Wow. To je docela těžký s tím bojovat, člověče. A my musíme projít celou lokaci. Kde bylo takový zomboidi. A to se teda netěším, ty krávo. Dobrý den, pane. Tak. Rypec. Jedna tichá. Něco na robota třebas. Tady. A kurva. Terminátor. Příběh Sary Connorové. Opět. Na vašich obrazovkách. Aj do piči, tak jako včera. Další rapes tady. No, to je úžasný. Ne! Robote, pojď ukaž, co umíš. To se mi zase nevidím ani hovno. Protože prostě kamera. Že prostě kamera tu OP. Nice. Jedem. Dobrý. Co? Fuck. Zhoř už. Už se nezvedej, prosím tě. Zasraní terminátoři, vole. To je nějaká další cesta. To jsou další dva idioti. Jako jebe ti to. Takže tohle jsem nechtěl, tohle droida. Jsem chtěl bejticího droida. A vás jebu. Musím dát. Dobrý. Čekám, on je tam nějaký zaseklej. What? Zajímavý. Ten asi zase jenom fandí, ty vole. Hej, do toho, brácho. Já ti věřím. Huh. A máš po pičovce.
jeden z jebe. Každopádně kam teď? Terminátor. Of course. Of course, že. A ještě Reborn bude. A už prosím stačí. Děkuji. Same black structures that are growing beneath my skin. Took samples, compared them to mine. They're identical. I'm trying not to panic. Started to work with the code. Maybe I can stop it. Slow it down. Maybe even reverse the process. Že ti borci jsou udělaný podle, oni mají stejnou identitu, stejnou, jak se tomu říká. Prostě se tady tím borcem, jakoby dá se říct, živili. No, nebylo to vůbec pěkný. A jsou dotožní s jeho tou tkání, nebo, teďka mi nedopadá to český slovo. Co to? To jsme se tady otevřeli a to má nějaká skratka někam. Je zase klasicky kurva jedna. Kurva prodejna. Dobrý. Nemáš provaz, aby ses mohl oběsit. Až bude nejhůř. Tady jsme. To je za hovna tady. Tady jako jen ten audiolog, jo. Ne, teda item. Nezmíneši bro. Zajímavý. To je tady pod náma, že jo, ta blbost. Dá se říct toho taky zkrátka, akorát se dá využít jenom jedním směrem. Jak jsme na tom s léčením? To bychom mohli rašnout pak. Bychom mohli pak rašnout, takže to je pohoda. Už chápu, jak na něho. S. Tu S for sweat. Tak jo, to mě pronásleduje. Já vás seru normálně. Já vás normálně seru. Kurva. Nějaká svatozář tady, ty vole. Chodíte do prdele. Kam já se potřebuji vůbec dostat? Ještě bude Reborn, počkej si. Teďka zhoří v ukrutných bolestech. A jsem si dal ten špatný. Do piči. Srát na tebe. Tar. Bugs choose, vole. To je další, to je příjemný. Dop! Do piči.
easy. Pump station, jo. Jakože na pumpičku, jo. Paráda. To je toxic. Musím někde vypnout ten toxic, ne snad. No to mám rushnout? Rush B, suka. Easy. Kurá, to je tak obrovský ta lokace tady. Přišel jsem odsud tak náhodou. Ne, ale tam už vidím nějakého Anakina Skywalkera. Jo, přišel, to je ono. Přišel, o co to? To je zkrátka akorát, tady co to. Dobrý, no. Tady to jsou ještě ve větších ovnech, než jsem byl, ne? To je všechno v toxiku, do prdele. Tak, rip. Je to totálně toxický, to je jako já, tady ta zóna. Tam je nějaký další idiot. Idiota, vendetta! Nice. Tohle jsem přesně nechtěl použít, ale v pohodě. Co je tady? Další výtah. Nějaký vchod. Do země, ne země. Ok, tak tady teda rozhodně nechci být. Ty krávo, jak mi to vzalo ty životy? V tom toxiku to má ještě větší poškození, co asi? Ok. To rozhodně není příjemný. Kam vede tohle? Hello, audio. It's not just building structures anymore. It's creating. Creating life. Co to? Pustíte mě? Integrated into the system. Do memories exist within it? Já jsem se teďka absolutně neposlechl, co bylo v tom audiologu, protože mě tady volenáci terminátoři mlátili ho ze spoda. Kámo, celkom jsem mi přehodil na 60 fps a nešlo to odemknout. To teďka jsem to reinstaloval. To potěší. To jako rozhodně potěší Krombi. Teda, já furt říkám Krombi, ty vole. Do piči, co to je? Proseš? Tak dík, no. Normálně tam rašnu ty dveře. Tam už musí být něco, co mě spasí. There must be something. No jako já se s tím nebudu mrdat, jestli mě když mě to dává jedničky, tak ať si to vystere v oko. Co to je z druhé strany? Wait. Ježiši, to byl skok. Teď to nejde otevřít. To je nějaká zkratka, očkej si. Mám si, že vím, kde asi vylezu tady. Ježiši, dobrý den. Tak asi nevím, kde vylezu. Je kámoš? Ne, to není kámoš. Je čurák. Kde je mu tu ránu? Dík. Dobrý. Je to otemčem. Tady to vylutujem. Tady jsme teď do prdele.
be patient. Ja sú impatient, ne patient. Kurva, kam t- co? Víte mi říct, že tady kurva jsem? Aha. Kurva, hoši, já jsem tak strašně ztracený. Můžeš se uzdravit, dík. Já ani nevím, co jsem řekl, ty vole, už jsem úplně vypatlaný už. Díky tady té hře. Rebuting sector. Blbec! Proši. Můžete mi kurva říct, kde zase jsem? Nějaká zkratec. My jsme teďka ten kapoš, tak nás pustíte teďka všude, ne? Ha! Easy. Do piče, to jsme? Je to pána jako solidní gay party. Kamaráde. S tebou já jsem hustý nepásl. Ty mě nezabiješ, ty mě nezabiješ. Ne, ne, ne. Ne, ne. Říkám, ty mě nezabiješ. Heal, heal! Ečko! Nice. Svek. Hashtag svek. Ale to tady kurva jsem. Je to roztomilý docela. Dobrý den, pane. Já se spadnu do té díry, co tam vedle vás, víte? Nějaký audiolog. Jako bude se tady vyloženě chillujou, no. Počkej, tam je zase ta pičovina. Ne. Tak tady teda nebudu. A to vám teda pěkně mrdám. Nějaký message si klidně nechte. Ježiši, další čůrák. Nazdar. Ježiši. Poši, co to je, kurva, co to je za sraz... Vy jste normálně buzeranti, ne? Trošku. No já vás seru. Zdar. Ty pič, takový gangbang, vole. Stejně bych tam nenašel to, co hledám. O, pičo!